Čili, co jsem říkal, že to království boží, jo. Je v přítomném okamžiku. A jestli ten Ježíš tedy, o který můžeme říct, že skutečně tedy jaksi historicky nevíme přesně, jak to s ním bylo. Máme spoustu dokladů a bylo jich tam hodně takových věrozvěstů, mesiášů. Byla to doba na to zralá, že tam pořád někdo vystupoval jako ten léčitel, jako ten přinašeč pravdy a tak dobře. Ale můžeme to vzít jako archetyp, jak se říká, jako vzor chování nebo přístupu ke světu. A potom s ním musíme souhlasit, pokud říká, že království boží je ve vás, zde a není nikde jinde. To znamená, není v pojmech, není ve vysvětlení, není v nějaký logizující tabulce, která to všechno jako vysvětluje systematicky. Nýbrž je v tom, když se vememe si ty svoje lopaty a krabice a sazeničky a jdeme spolu na záhon, jo. Tam to sázíme, saláty, a přitom si povídáme, tančíme třeba na chvíli, jo, koukáme na slunce a je nám dobře, jo. To je to království boží. Není nikde v nějakém kostele, je nám kněz, vysvětluje, že až jednou, jo, až potom, až nám zúčtujou v bance, v té kosmické bance nám zúčtujou naše hříchy a dobrý činy a pak nás rozdělají do tříd a povýší nás anebo poníží nás, jo, aby jsme propadneme, jo, v té Vedantě vlastně propadneme, budu muset opakovat ročník, to znamená, budu muset jít znova do té inkarnace. To jsou všechno mocenský nástroje, ideologický nástroje určitých kněžských elit, jo, nebo ideologických elit, nebo učitelských, ředitelských, politických elit, který udržují lid pod kontrolou tím, že ho straší, jo, když nebudete mít zaplacený ty kredity, jo, tak přijde exekutor, tyhle, to je jako ten, je to peklo v moderním podání, pořád se to opakuje, protože je v podstatě nelidské zakazovat mladým lidem najít si místo někde v krajině a tam začít žít bez toho, aby museli platit, že jo, za to, za pozemek, jo. Protože tím, že se zrodili zde v české kotlině nebo jinde, že jo, v nějaké krajině, tak mají přirozené, protože právě zrozené právo a poslání vlastně a nutnost žít tam v té krajině, že jo. A proto si musí najít místo, které jim ladí a tam začít žít, jo. A nikdo nesmí jim to zakazovat, čili soukromé vlastnictví pozemků, kdy nějaké firmy skupují pozemky a pak je prodávají za miliony a miliardy, já nevím, lidem, jo. To je prostě dílo smrti, jo, který prostě nedovolí život, aby se mohl rozvíjet. A je to totéž, jako když ta církev, ta instituce, jo, která je úplně v protikladu vůči tomu, co Ježíš, když si tedy ten náš archetypální, ten náš ideální Ježíš, co hlásal, že království boží je zde mezi vámi. Jo.
tak když ty instituce církevní a bankovní a státní tvrdí, že až když splníte nějaký ty povinnosti, až budete mít vydělán, až budete mít prachy, tak dostanete potom něco, jo. A ještě, že zamotají strašně složitých pojmových konstrukcí o tom, co je hřích a co je vykoupení a co je tyhle. No, v tom je síla opravdového umění, jo, to spontánního, autentického umění, které děláme, to není to pak umění, jo, je to výraz naší radosti a našeho napojení se na tu sílu života, jo. A v podstatě tady symbolicky řečeno i na tu Ježíšovu sílu přítomného okamžiku, že nás dokáže osvobodit. Proto mají všichni moci páni, všichni kněží, politici a učitelé, kteří chtějí získat kontrolu nad svými žáky, občany nebo věřícím, mají strach ze spontánního výrazu, jo, protože všechno kontrolujou. Dopředu plánujou, jak budou ty rozvrhy, jak budou ty kongres, jak budou partajový sjezdy, jak budou probíhat bohoslužby, co to orchestruje, všechno to je jako manažerovaný, aby nebyl tam možnost pro skutečný život se projevit. Mnohem víc života je tam, kde jdete sami do lesa, bez plánu, tam nebo na břehu moří a jezer, slavíte tu sílu života, jo, větry, skály, slunce, stromy, veverky, jabelušky, motýly, borůvky, majiny, brusinky, ramena, víly, bronzový, slunci opálený. Nebo na záhonech tam. Zvednete hrábě k slunci, jo. Tam, tam, tady, lombara. A pocítíte tu sílu slunce, jak padá na sazeničky, které se zasadili. A radujete se z toho. To je to království boží. Už je jenom jeden skok. Jeden skok k tomu, že pochopíte, prožijete, že sami jste bohy, jo. V uvozovkách, protože není bohů kromě skutečných živých sil. Jo. Není žádné zásvětí, není žádné až jedno. Proto je to tragický, když krásná víla, jo, kterou jsem znal. To svojí obrovskou krásnou sílu, která se v ní rozvíjela, obětovala na oltáři zásvětí nějakých ideologických pouček. Ale to je jenom možný v podstatě, když ta duše člověka je zraněná už. Když už v dětství musela si kolikrát sama v bolesti a v zoufalství najít vysvětlení. Jo. Bez toho, aby tam byli učitelé skutečného života, tak takový člověk padne do sítí těch vypočítavých kněží, politiků a učitelů,
který vysvětlí, že život je jinde, pravda je jinde, odměna je jinde. Tam musíte se vypracovat, tam musíte dřít na sobě, tam musíte v askezi chodit na moje kurzy a platit mě, prašule, za to, že vám ukážu ty tajemné cviky, jo. Všechno podvod, jo, z křetů, který sami jsou neschopní žít. V přítomném okamžiku. Proto přichází borec, jo, rytíř, básník, bard a odvádí vílu na břehy Atlantidy. Ale skutečný, jo, tady, do lesu za městem, k jezeru, na farmy, jo. Dodílen, jo. Ukazuje, jak žít zde. Já sám se tady osvobozuju od svého nebezpečí, jo, to, že by jsem hledal nějakou tu spikleneckou teorii o tom všem, proč se to nedaří. Proč se mi nepodařilo tu vílu uchránit? No, uchránit ji nemůžu. Když to nemá sama v sobě, to je potom neopravdové. To se dostane do závislé pozice a nakonec zradí, když jí dožene ta její vlastní slabost. Jo. Bard a znalec života může mít pochopení, že někdo je zraněn, proto dělá i terapii, že jo. Ale když to vysvětlí, jo, a nabídne reálnou možnost života, a potom ty zranění nejsou schopni sami se postavit. No tak je to smutný, je tam. Život tak už ušlapanej, že se pokouší. Nějakou dobu se pokouší v takových lidech život znovu se rozvinout. Přítomný okamžiku. Řádit, skákat, tančit, zpívat, radovat se, bojovat, milovat. Řádit, tančit, skákat, zpívat, bojovat a milovat. A dotknou se a prožijou tu krásu opravdovou sílu nekonečnou. Sílu země, slunce, měsíce, od řek, skal, hor, mraků, větrů, to všechno točí se. Jsou tam buňky života plný miliony let, tam badalalala, atomy, hadrony, paprsky, všelijaký, slunce, fotony. Oho. Miliardy let na tý naší zemi propletený. Síla je to magická, obrovská, skutečná. La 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 la.
to prožijou, jo, ale brání jim v tom, aby v tom zůstali sami z vlastní síly, jo. Brání jim v tom různý myšlenky, různý strachy, různý obavy. Málo kdo vypluje na moře otevřený v plachtou rudou černou, ale bez, aniž by věděl, kam ta cesta vede, kde zlaté rouno je. K tomu je nutno mít obřady a techniky, jako dejme tomu osvobozování se od těch pochybností vlastního ega, jo, od těch vlastních myšlenek, od těch, co do nás napumpovali ti různý ideologové zásvětí a od těch pojmů, jo, jak jsem to naznačil. Všechno, co je v pojmech a myšlenkách, je mimo skutečnost. A jednou z tou techniky právě hudba, že jo? Vlastní hudba. Improvizační. Nepředváděná podle not někde v nějakém sále. Pak tanec, sport, že jo? Prostě ty extatické techniky, které osvouzují duši od rozumu a osvouzují tělo od rozumu a od obav. A to je potřeba dělat v mládí logicky, jo? Protože tamto tělo je silný. A duše a tělo jsou jedna jednota. Když nemůže tělo, je unavený, tak pomůže mu duše, když namaluje si ráno mandaly, rokový nebo všelijaký cinkavý. A když nemůže duše, je smutná, osamělá, tak tělo už jí nese do zahrad, do blištivých sluncí lesů, na břehy jezer moří, tam jsou síly obrovský, co duši naplní morfogenetický pole. Krajiny duše, vítr v korunách, slunce tančící na vlnách, vůně orientu. Nebo mechu v českém ráji. Tak to máme, jo. Kouknu na hodinky, tu je, za 10 minut přijde kamarád, tak už to musím tedy uzavřít. Ahoj, ahoj, vílo moje, měla si plácačky na uších, jako beruška, nebo jaká si budu u těch broučků, nějaká tam byla. Beruška s těmi svojima pálkama, asi nádherná, krásná, silná, zdravá. Na začátku Atlantidy si stála, ale neměla si svoji hudbu vlastní. Pořád si se ptala, o čem to asi je, proč to dělá. Neznala si tajemství života, který je v okamžiku, jo, přítomném. Ahoj, ahoj.
hlavně se nauč brinkat a obnovuj svoji dětskou duši, máš na to ještě dost času. Najít svoji dětskou duši, nepomáhej jenom ostatním, pomož hlavně sobě. Jenom když sama budeš v pohodě, můžeš předat ostatním sílu života. A platí pro všechny kucelky. Ahoj. Yeah, but...